začátku nouzového stavu způsobeného čínským koronavirem slýcháme denně čísla, která nejsou zrovna optimistická. Čísla o tom, kolik lidí se nakazilo, kolik lidí zemřelo nebo kolik je nás v domácí karanténě. Pojďme si ale dnes říct čísla naopak velmi optimistická. Jen v Plzeňském kraji totiž fungují tisíce dobrovolníků, kteří třeba šijí roušky. Stovky lidí, kteří se přihlásili dobrovolně Plzeňskému kraji do první linie a desítky organizací, které koordinují dobrovolnickou pomoc. Nouzový stav vyvolaný koronavirovou krizí ukázal i to, jak moc si dokážeme pomáhat. V Plzeňském kraji vzniklo na sociálních sítích hned několik skupin, které od prvních dnů organizují především šití a distribuci roušek. Do výroby těchto jednoduchých, ale velmi důležitých ochranných pomůcek se vrhli amatéři i profesionálové. A tak se v manufakturu proměnily třeba dílny učebních oborů, zavřená kavárna, ale především kuchyně a obýváky v desítkách domácností. Pro Plzeňský kraj koordinuje dobrovolníky mimo jiné Červený kříž. Momentálně sedíme v šicí dílně, kde se roušky vyrábí, ale také se tady sbírá materiál, který nosí dobrovolníci. Následně ten materiál distribuujeme švadlenám, který šijou buď to tady, nebo šijou doma. Ten materiál jim buď rozváží dobrovolníci, anebo si pro něj jezdí sem. Máme asi 80 švadlen, které pro nás šijí, které se sehnaly na facebookové skupině Roušky Plzeň. A následně nám potom ty hotové roušky nosí sem a my je zase distribuujeme tam, kde je potřeba. Šití roušek a jejich rozvoz ale rozjeli také lidé kolem Západočeské univerzity nebo třeba logistická firma ze Štěnovic, která pro Plzeňský kraj nejen zdarma zajistila přepravu materiálu a hotových roušek, ale také darovala zdravotníkům ochranné pomůcky nebo se postarala o distribuci dezinfekce z krajských skladů do jednotlivých obcí. Už je tedy roušek konečně dostatek? A co bude s těmi, které se případně nevyužijí? Momentálně Plzeňsko je celkem zasaturované, tam máme poměrně jako už těch roušek dost, i když třeba dneska se ozvala Charita, že by zase potřebovali roušky, takže posíláme dneska na Charitu a dost taky posíláme na Domažlicko, ale jinak těch organizací, které už jsme tady zazásobili, tak je obrovská spousta. Pokud by děti museli nastoupit do škol, tak jistě se najdou i takové děti, které rodiče nezvládli nebo nemohou vybavit rouškami a proto pro tyhle ty děti sbíráme dětské roušky, aby prostě školy mohly být připravené a těmhle těm dětem ty roušky dát k dispozici. Obecně všechny roušky, které se vyzbírají a nepoužily by se, tak máme v plánu zabalit a umístit do našeho humanitárního skladu, protože se obáváme, že bohužel toto není naposled. A pokud by teda nastala podobná situace v budoucnu, tak už budeme mít roušky připravené a budou prostě bezpečně zabalené v tom humanitárním skladu. V Červeném kříži pomáhá v našem kraji dobrovolně asi 80 lidí, mezi nimi i několik cizinců. Teď v dnešní době jsem dobrovolník Červeného kříže. Chodím sem pravidelně, každý den na šití roušek. Obrovský dík patří tedy nejen všem dobrovolníkům, kteří za poslední měsíc ušili tisíce roušek a zdarma je předali potřebným, ale také těm, kteří třeba nakupují pro seniory, rozváží ochranné prostředky, darovali materiál potřebný k šití roušek, nebo se třeba nabídli a online vyučují školáky, kterým rodiče se složitější látkou neumí poradit. Tu skupinu koordinuje zhruba 5 lidí. Já, kolegyně tady z kanceláře a 3 lidi, kteří to dělají na home office, s tím, že oni nekoordinují jenom tu skupinu, ale obecně to dobrovolnictví. Ať už jste ušili a darovali třeba jen jednu jedinou roušku, ať už jste třeba jenom jednou pomohli seniorovi, který se bál vyjít ven, a nebo jste třeba organizováni ve velkých dobrovolnických organizacích, jako jsou v Plzeňském kraji ADRA, diecézní Charita Plzeň, Domovinka, Ledovec, Ponton, Point 14 nebo Červený kříž a mnohé další, patří vám obrovské poděkování a klobouk dolů.